Starujete po 43. Pěkné. Já jsem se poprvé rozhodl už na vojně a od té doby už tak nějak pravidelně docházím, tak je to spíš tak opravdu od té vojny, no, co si tak vybavuju. Není se čeho bát, obsluha je výborná, milá, prostředí je příjemné, takže je to možná jenom překonat ten první takový ten strach, ale je to brnkačka. No, určitě se nemají čeho bát, ba naopak bych to doporučil. Je zapotřebí jednou za čas upustit té nedobré krve. Tak určitě jsme spokojeni a vděční každému rádiu, který nás podporuje, nebo vůbec média, a snaží se podporovat dárcovství krve, nabádat, aby hlavně mladí lidé chodili darovat krev, protože nikdy nikdo nevíme, kdy budeme krev potřebovat. Máme odběrové dny každý den, kromě úterka, od 6 hodin do 9 hodin. Sama. Tak dobře, tak je. No, hlavně kvůli tomu, že dělám v nemocnici a ráda pomáhám lidem, tak jsem to chtěla zkusit taky. Bylo potřeba pomoct, no, člověk nikdy neví, kdy to bude potřebovat. To je to nejmenší, ne? Je to pro dobrou věc, ne, přece.